Ahoj lidi, tady je Pishinger a v tomto videu vám ukážu, jak farmit dobý štít. Proč byste ho měli farmit? Jeho kapacita stojí celkem za prd na to, že je to na level 50, ale má tady amp damage plus 49 000, to se různí podle toho, jaký je to druh štítu, jsou různé variace, může to být klidně až 56 000 třeba a může to být taky míň. A ten amp damage se přidává ke každé střele, kterou vystřelíte, takže třeba puška měla poškození 5000, tak budete dávat za 54 419. Pokud budete mít nabitý štít, jenom pokud je nabitý, tak se připočítává ten amp damage. Takže je to dost OP štít, pokud se umíte skovat a dobře se vykryt. Takže to je důvod, proč ho farmit, a teď vám ukážu, jak na to. Prvně musíte cestovat do Aridnexus Boneyard. A odsud je to jenom kousek, což je dobře, protože se to hodí na farmení. Hned vám to vysvětlím, protože ten štít vám pravděpodobně nepadne na poprvé, takže pak to musíte ukončit a razit znova. Hodí se tady vzít si auto, ušetříte tím nějakou tu vteřinu, protože každá vteřina se vám bude hodit, protože to budete farmit dost dlouho. Možná tak jednou za 30 kol nebo pokusů vám ten štít padne. Není to moc pozitivní, co? Taky. Musíte mít splněný quest, musíte mít prakticky, pokud máte hotový příběh, tak to už řešit nemusíte, protože v jednom questu musíte jít přesně na tuhle tu věž a zabít tady týpka, který je u rádia, takže to musíte mít splněný. Pokud to splněný nebudete mít, tak se sem nedostanete, tenhle ten výtah nebude fungovat. Takže to je on. Není to tak úplně jistý, ale procentuálně je větší šance, že pokud mu vypnete rádio, tak ten štít padne spíš, ale může to být klidně jenom o náhodě, protože to bylo prostě několik pokusů bez a s vypnutým rádiem a vyšlo to líp s vypnutým rádiem. A pak prostě nejlepší je sundat mu štít koroziv elektrickým a pak ho jenom spálit, protože pak mám healthy. Ale já mám bíštit, takže dívejte se, já mu nemířím na hlavu. A to bylo na poprvé, to jsem nečekal. Takže takhle jednoduše jsem ho zabil. To mi tu padlo. A Eridium. Pak vám ještě můžu ukázat, třeba tady nějaký z těch robotů. Sakra, on má štít, to blbý. Ukážu na někom jiným. O čem ten bíštit vlastně je. Ne, proč je tak dobrý. Jenom jak se tu někdo ukáže. Sakra. A tady máte Iron Loader, snad štít. Tak už mám nabitý a teď bum. 220k a 176k. Tak proto je tak dobrý. Protože bude dávat prostě takovýhle nemožně obrovský damage a teď štít vám nepadl, takže jediný co musíte udělat, dát quit, save and quit. Potom hned zpátky continue. A zase si vyjedete autem k věži, vyjedete si výtahem nahoru. Otevřete dveře, doporučuji vypnout rádio a musíte zabít znova. A takhle dokola. Jediná pozitivní věc na tom je, že až vám ten štít padne, tak budete prostě úplně OP. Skoro jak kdyby to do té hry nepatřilo. Takže já doufám, že jsem vám nějak pomohl. Děkuju za zhlédnutí a ahoj.